Ahoj, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude unboxing. A bude to unboxing tady toho obřího balíku. Jsou v tom nosící kabáty na miminka. Jsem na to neskutečně zvědavá, tak uvidíme. Uvidíme, jaký budou. Tohle to je vsadka do mojí bundy. Já jsem chtěla ušít větší a paní byla úplně úžasná, ochotná. Větší vsadku mi ušila a do 3 dnů jsem ji vlastně tady měla. Takže fakt neskutečná rychlost. Jdeme na ty kabáty. Jeden je takovejhle krémovej, béžovej, harlekín. Úplně nevím, co to je za barvu. Má takový černý detaily tady na kapsičkách. Pane bože, tenhle je ale úplně nádherný. Ježiš, ten je krásný. Wow. A to je černý v kombinaci s takovou tyrkysovou se zlatýma detailama. Tak ten je fakt boží. Tak ho asi hnedka vyzkoušíme, ne? Ježiši, ten je boží kusky. Natural beauty, what it's all about. Tell something to me, can't figure it out. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to. Za mě je tenhle kabát úplně top. A víte kvůli čemu? Kvůli tady vsadce. Ona tady má totiž takový kapsičky. Ty můžete otevřít a můžete to miminko hladit po zádičkách. A to se bojí. No. Takže já jsem z těch kabátů úplně nadšená. Kde je teda rozdíl mezi nima? Tak to je to, že vlastně ten jeden kabát, tady ten tmavý, má tady takovýhle rozšíření a tím pádem se tam vejdou i takhle větší miminka. Sebíčkovi už je 12 měsíců, má velikost 92 a do toho světlého kabátu si špatně zapínal. Když to tady do toho to šlo úplně perfektně. Kecá nám do toho, víš? Jo, tady ten kabát má přímo vlastně tu vsadku. U toho kabátu to boční rozšíření tam není a spíš bych ho volila na menší miminka.